a ctihodní pánové, z nebeské výšiny přináším vám noviny. Nesu pro vás také dárky z mé andělské várky. Mám toho dost, nejdříve však budu přát upřímnost. Dále myslete hlavně na lásku. Nedávejte ji nikdy v sázku. Srdce mějte otevřená zcela. Co jiného byste čekali od anděla? Než vydáte se někam na kávu, vysypu pár rad z rukávu. Moji rozmilí budějčáci, a pak se vydám dál po své práci.